Nejen fyzická, ale i podnikající osoba, která má datovou schránku, již nebude automaticky zaznamenávána do toho seznamu majitelů datových schránek. To byla věc, která vlastně vznikla úplně v počátku, kdy se pomocí toho, že byly datové schránky a ty podnikající osoby, vytvářela jakási online alternativa zlatých stránek, aby ty osoby nebo ty firmy byly dohledatelné. My jsme v momentě, kdy se přechází na využití datových schránek, se rozhodli toto odstranit, nejen tedy, že pokud budete chtít být v tom seznamu zaznamenáni dohledatelně, třeba i včetně IČ adresy, tak to musíte explicitně říci, tedy dát k tomu svolení, ale zároveň osoby, které na základě těch starých zákonů tam byly zveřejněny, můžou požádat o to, aby z tohoto seznamu došlo k jejich vymazání. To je důležité z hlediska ochrany dat, aby údaje o osobách, které si to prostě nepřejí, nebyly automaticky veřejně dohledatelné. Ta novela má ještě jeden důležitý bod, a to ten, že výslovně ukládá provozovateli datových schránek, kterými je Česká pošta, aby se starala o jejich rozvoj. Až dosud totiž pošta byla pouze zodpovědná za provoz datových schránek a všechny úkoly, které souvisely s rozvojem, bylo nutné zadávat třetím osobám.